Čau ty lidi, to jsem já, Adam Huber, a se mnou je tady Okay. kámoš můj David Makula. A teď my si chceme bouknout jedno tady z těch to, rachytlí, efekty to dává nějaký, a nevíme jako, a tady to si bouchneme až na Silvestr, na zítra, víte, zítra je Silvestr, tak. Nevíte, ne. Nekupovali, škor. Bion. Tady to je trident, nějaký ty efekty, rachytle, a chceme jednu bouchnout. Dneska večer. Dneska večer. Natočíme to i. Natočíme to i a... Takže, jakou vyberem, jakou teda vyberem? No to, dneska, asi. Asi tu modrou podle mě, když jsem bral, nebo zelenou. Nebo červenou. Trident. Fireworks made in China. Návrh použití. Zkontrolujte zda rakety nejeví známky mechanického poškození. V případě poškození je nikdy nelze použít. Takže zabezpečíte proti převrácení, vložte tyčinku rakety do stabilního odpalovacího zařízení při instalaci, nikdy nedržte v ruce. Tento výrobek obsahuje jednou zápalnici, identifikujete zápalnici. Oranžová start se odstraňte, takže. Krytku zápalnice. Postavte se bokem k výrobku, zapalte zápalnici na jejím vzdáleném konci a okamžitě vstupte min 8 metrů. Takže 12 kusů je tam Hornet SRO KT2 od 18 let. No, ne, to je jedno. Od 15 let. 15 let. Tady to ještě máte. Takže tady to máme. Možný. Modrý. Tři. Červený tři, zelený tři a takový do oranžova takový. Oranžový. Takže tady máme tři písalky. Tři červený, tři modrý, tři zelený, takový oranžový a tři zelený. To máme, ne? Takže to máme. A dneska si bouchneme jenom tu modrou, no, tady tu. No, ok. Takže tady tu. No, se čuli. Vám si položím. Takže má. No, takže tady to bychom měli. Takže vybrali jsme modrou. Píchneme to venku a bouchneme to. A šafář, že bude ten hrát. Budeme držet, no, budeme. Hodně. No, no, takže. No, a nešlo. Tady to máme na Silvestr, no. Bouchneme si jedno. A škorpiona taky máme na Silvestr. Ne, to se necháme až na Silvestr. No, a já podívej. No. Aha. Vidím? Tak jsem si to podělal. Ježíte? Tady máme jedno. Takhle jedno. Takhle. A vidím tam rychle. Ústřední se. Na Silvestr. Žememe. Zapalová. Žeháme. A je to. Takže